Čusan! Tak vás vítáme po dlouhé době u unboxingu a nevíte čeho, ale my vám to rádi ukážem. A to je... No nic, nasaď si tu ponožku, prosím tě. No. Místo ponožky našel... Co to je? Selfie tyč od Eterniko. Takzvaně tripod S300 Bluetooth, jako Bluetooth. Takže parádička. A proč jsme si vlastně pořídili, je velmi jednoduchý příběh. Jelikož máme gimbal, že jo, který jako celkem perfektně funguje. Jo, ale že my jsme prostě to něco dělali a on se nám otočil z hůru nohama. Přesně, a to jste viděli v jednom rybářském videu, kdy prostě točíte, točíte a najednou to dělal. Tak zase se to otočilo normálně. No, takže nám to trošku blblo, nějak nám to nechce fungovat s telefonem. No, ale tak, než to vyladíme, doladíme, přesně tak. Tak jsme se koupili takovou perfektní selfie tyč, která je takzvaně více účelová. Zatím, když je to rozbité, tak máme na tohle. No, toho. Přesně tak, tak to otevře, jim to ukážeme, jak to vypadá. Open here, tady. Je úžasné, dívejte, jak je krásně malinká, jak je složená. 20 cm to má na délku, to strčíte jen do kapsy. Úplně pecka. Tak se to rozdělá, úplně perfektní. Super, tělo tvoří celkem pitelný hliník. Jo, když je roztažena, tak má nějaký 63 cm v délce, což je úplně... Tohle je maximálně, co to můžete natáhnout. Přesně tak. Dá se s tím různě kroutit. A je to úplně super. Je to úplně super, přesně tak. Ale má to ještě dvě vychytávky. A víš jaké? Jak jim to ukáže? Jo. Víš, tak řekni. Že a i tady je jedna vychytávka, že si to takhle můžete postavit, že to nemusíte držet a můžete si to taky postavit tady, tak? Přesně tak. A máte to stojánek, úplně perfektní. A potom tady máte tlačítko a tím můžete zase vyfotit. Vyfotit i natáčet, ale co je důležité, tlačítko se dá sundat, takže máte najednou dálkový ovladač. Není to pecka? To máte někde a z dálky si to zapnete, vypnete. No, klidně i z auta se můžete fotit. Ale ještě další vychytávku to má, že se to vlastně nenabíjí. Má to baterii 1632, takovou tu placatovou menší, která je přímo v tom ovladači. A ještě to má další věc, že to je vlastně stativ, který můžete použít potom na cokoliv. Jo, když se podíváte, tady to uvolníme. Na kterou stranu, ale... Nezlom to. Ukaž. Protože nám to tak kouslo. Tak, už je to povolené. Dívejte. No pojď nahoru. Tak, a to je úplně perfektní věc, takže na to přiděláte kameru, GoPro kameru, nebo jakýkoliv foťák, cokoliv, co má prostě tenhle pidi závit, takže to můžete použít potom na co chcete. A je nějaký mini reprák třeba. Takže úplně jako perfektní věc. Myslím si, že s tím budeme spokojeni, hlavně to můžeme využít třeba na naše natáčení různých, když potřebujete to někde postavené a netáhat nějaký velký stativ nebo něco, tak je to úplně super. Jo, takže je to úplně peckovní selfie tyč. A ještě na tom je nic dobrýho, že když nechcete držet takhle normálně a máte jenom GoPro, tak si to normálně jenom dáte na to. Přesně tak, ano, namotujete. A dá se to ještě samozřejmě vytočit a tady je jedno rameno, které vysuchne a to se vám přizpůsobí podle telefonu. Takže to můžete mít jak chcete, že? No. Takže takhle ve zkratce, myslím, že nám to stačilo. Prostě je to péckovní, prostě držátko. Tak doufám, že to nám bude sloužit, jak budeme chtít my. A můžete se ještě dát takhle a tady máte GoPro. Přesně. A co má docela super, na konci jsou nějaké magnetky, takže když to dáte, tak to krásně drží. Cvakne k sobě a drží to úplně. Je to takové celkem pitelné, takže jako velice doporučuji. Takže to třeba takhle, že když máte takové týdne, že třeba se to rozdělá. Jo. Tak. Aha. A že to nedrží k sobě. Jo, dobře. Takže tak, to bylo celkem rychlé, my jsme z toho nadšení, takže to budeme směle využívat, že? Takže zase někdy příště.
Čauko! Čauko!